Tady ten koncept právě proto, protože si myslím, že by to bylo hodně zajímavý pro vás vidět ten můj denní schon nebo prostě ten denní program, co vlastně se za tím celým mým dnem, co se za ním vlastně skrývá. Vidíte tréninky, vidíte třeba jaký jídlo, který vám kazuju, pozování, případně pak závody, nebo když se s někým vidíme. Vidíte prostě části toho dne, ale opravdu celý ten den a co se zatím odehrává, opravdu většinou nevidíte. Proto bych vám to ráda ukázala v tomhle videu. Současně bych vám chtěla říct, že co mi hodně pomáhá právě k tomuhle programu, abych si všechno zorganizovala. Tím, jak se mi biznis odvíjí, tak prostě každý ten den je úplně jiný, takže zachytit vám, jak přesně ten můj den vypadá, je celkem těžký. A tady ten den, zrovna kdy mám dva tréninky, kdy jdu třeba nakoupit, mám vyřizování, co se týče spoluprací, nějaký hovory, schůzky, ať už je to se spolupracema nebo s mýma klientkama, je toho prostě, je toho hodně a každý ten den je opravdu jiný. A co mě k tomu hodně pomáhá, je tady ten Arnold Jar. Já na ní nedám dopustit. Ráda bych vám ukázala právě i ten vnitřek toho, abyste viděli, co v něm opravdu je. Přijde mi to hrozně šikovný. Kor pro někoho, kdo se zabývá fitness, tak tam jsou hrozně krásný takový boxíky, který si odškrtáváte za to, co jste ten den splnili, co jste dodrželi. Myslím, že vám to hlavně začátečníkům by to mohlo podle mě hodně pomoct. Osobně se přiznám, že třeba části jako výpis stravy a tak já to nezapisuju, protože o to já mám aplikaci MyFitnessPal. A teďka v přípravě používám normálně MyFitnessPal, ale určitě pokud jste začátečníci a chcete to mít takhle všechno vypsané, tak rozhodně vřele doporučuji. Přímo konkrétně, co který den dělám a s kým kde jsem, vám ukazovat nechci. Chci si trošku furt toho soukromí tak jako zachovat, nechci úplně, nebo kde se pohybuju a ty jména tam uvádět, takže nezlobte se z toho důvodu, já vám neukážu přesně ten svůj týdenní program, ale určitě vám chci ukázat právě ten vnitřek toho diáře, takže na ten se jdeme podívat rovnou teď a hned potom mi začne celý den a já se hrozně těším, že ho prožiju s vámi. První část bych vám chtěla ukázat, je tady ten týdenní plánovač, kde si vlastně můžete rozplánovat celý týden od pondělí do neděle, co je na tom skvělý, že ten diář je nedatovaný. Hrozně se mi líbí třeba tady ta motivace pro tento týden, já mám hrozně ráda takový ty kvóty, takový ty různý rčení. Hrozně ráda si je tam právě vypíšu. To mi přijde hrozně hezký a potom to, ať se děje cokoliv, plním si své sny, abych a zase doplnit. Záleží na každém prostě podle toho, jak to cítíte, tak si to tam zapište. Týdenní tréninkový plán. Je tady kolonka na 5 tréninků, tady si napíšete mé série, opakování. Já tady třeba si píšu, jak mi ta série šla, jestli jsem mohla ještě přidat nebo ne, jak jsem to cítila, jestli mě něco bolelo, nebolelo. Pak klasický týden, tady vidíte, že ty datumy si dopíšete, prostě je to nedatovaný. Co se týče jídla, tak to je přesně to, co jsem říkala, na to já používám MyFitnessPal, to si můžete vypsat tady. Ale k tomu dni, tak právě máte tady poznámky a jestli jste, kolik jste měli kalorií, kolik jste měli tuku, sacharidů, bílkovin a podobně. Splnila si své dnešní cíle, zase ty boxíky, to je úplně super. A potom tady celkový zhodnocení týdne, co se týče vitamínů, suplementů, zeleniny, ovoce. To je to, jak jsem říkala, si myslím, pro ty začátečníky je úplně super něco vidět, odškrtnout si to, mít to fakt jako check splněný. A závěrem tady ta krásná dvojstránka, shrnutí měsíce, celkový zhodnocení toho měsíce, jako máte hmotnost. Doporučuji si udělat průměr, ne prostě hmotnost ten den. Co se podařilo, co je pozitivní, co se nepodařilo a co je třeba zlepšit, prostě dávám to další kick-in do dalšího měsíce a do dalšího týdne.
předsevzetí a cíle pro tento měsíc, další myslím, že je super, a postřehy měsíce taky doporučuji přečíst, je to hrozně hezký. A právě kdybyste si tady ten diář chtěli objednat, tak já pro vás mám i slevový kód, najdete ho tady, normálně na stránkách Ano diáře, když zadáte o košíku a dáte tam ten kód, tak se vám načte sleva, tak aspoň něco takhle, když pro vás můžu udělat, tak budu vždycky ráda. I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out again. My future needed clarity, so I could see. Doubted all that I could do. I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out again. My future needed clarity, so I could see. Doubted all that I could do. Omlouvám se za svůj výzor, prostě u tréninku, po tréninku, při tréninku mě nepřijde prostě make-up jako priorita. Výjimka toho, když jsme šli třeba natáčet promo video, jasně, jo, ale prostě chápete mě. Takže za tohle se omlouvám a teď je tam v rychlosti, co jsem vám chtěla říct. Já jsem vám jenom chtěla říct k tomuhle videu, jestli se vám líbilo, abyste mu dali palec nahoru, že nám stick job dalo strašný práce, že jo. Jako fakt, tohle se natáčelo několika dní, to prostě série různých dnů a dát ty postřižky dohromady. Pro mě asi to střihání, bylo to fakt náročné dát dohromady. Takže já doufám, že vy to oceníte, že se vám bude líbit. A co se trošku bojím, abyste z něj neměli
špatný pocit, že mám pocit, že tohle video vyvolává takovou informaci, že pak, když jste v přípravě, tak nemůžete mít, jak říká, jako normální práce, spousta lidí říká normální práce. A to slovo hrozně nerada používám, protože co já dělám, co je moje práce, já ji miluju. Ale co jsem vám chtěla říct, že takhle to nebylo od začátku. Přípravy, co jsem měla předtím, tak jsem měla tu normální práci. A jednu přípravu jsem měla dokonce dvě takovýhle normální práce a celý tady to mě trvalo prostě, než jsem vybudovala a než jsem mohla dělat to, co dělám, tak to muselo vést k tomu, že jsem měla ty normální práce a v průběhu toho jsem měla prostě přípravy, takže nemějte z toho pocit, že musíte mít nějaký vlastní biznis a být sami pány svého času, abyste mohli dělat přípravu, tak to vůbec není. Musela jsem mít předtím ty klasické normální práce, jak vy říkáte, abych mohla pak dělat to, co miluju a abych se dostala tam, kde to, co miluju a to, co dělám, mě uživilo. Takže toliko, jenom co jsem k tomu chtěla říct, nechci, abyste z toho měli nějaký špatný pocit. Každý máme stejných 24 hodin denně, každý máme stejnou možnost vybudovat si to, co chcete. Živit se tím, co milujete, je podle mě úplně nejlepší věc na světě. Já jsem za to strašně vděčná. Trénink máme hotový a pokračujeme dál v tomhle videu. Užijte si ho, já doufám, že se vám líbilo, že se vám líbí doteď. Tohle jsem jenom chtěla tak zmínit. Bojím se, aby to nevyvolalo právě tohle pocit. Zatím. But you know I never